V tomto tutoriálu automaticky vytváříš profesionální výkazy služeb a faktury podle zvoleného intervalu. Blici tě informuje o každém kroku a zajišťuje předvídatelné příjmy. Ty se soustředíš na poradenství. Blici se stará o fakturaci. Nejprve přejdi v levém menu do sekce Automation. Poté vpravo nahoře vyber symbol plus pro vytvoření nové Automation. Následně vyber projekt, pro který chceš nastavit automatickou fakturaci. Stačí ho vybrat. Nyní nastav interval, měsíční nebo týdenní. V části spuštění určíš, kolik dní po skončení intervalu se má Automation provést. Datum příštího spuštění se zobrazuje zde. Poté přejdi k nastavení a urči, co chceš automatizovat. U výkazu služeb nastavíš, kdo je má obdržet, za kolik dní jsou splatné a zda je chceš podepsat. U faktur určíš příjemce a nastavíš datum splatnosti. Pokud si pro projekt sjednal speciální podmínky, zadej je sem. Nakonec urči, zda chceš výkazy služeb a faktury odesílat automaticky. Pokud automatizuješ obojí, výkazy služeb i faktury, faktura bude odeslána automaticky, jakmile bude odpovídající výkaz služeb přijat. A je to. Odteď se soustředíš na poradenství a Blici se postará o zbytek.